ty neumíš rychlejc? Jdeme. Hej, k ostatní. Sednou. Doktore, já mám zjištěný perimetr. Jdu tam. Doktore, pojď zpátky. Já se omlouvám. Cože? Ty mluvíš? No, já... Jsi mrtvola? Dostal jsi dávku do břicha, chybí ti půlka hlavy. Jste mrtvej, Rubeši, a víte proč? Protože jste neuposlech pokynu speciální jednotky. Nebyl zajištěný perimetr. Nikdo neměl jít před vojákama. Ale ten zraněný on... Ten zraněný teď díky vám vykrvácel. Víte proč? Protože tu není žádný doktor, který by mu pomohl. Přesně tak. Protože doktor, který tady měl být, si hrál na hrdinu a teďka je? Jsem mrtvej. Jste mrtvej, Rubeši. Jste mrtvola? Tak se podle toho chovejte! A já se fakt omlouvám! Konec cvičení. Všem vám moc děkuju, prosím. Parta nekoordinovaných, nedisciplinovaných, namyšlených lapiduchů. Nic víc. Nerozdělili jste si inteligentně prostor. Nikdo z vás nemá zažitý smysl pro okamžitý rozpoznání závažnosti poranění. Kdo to tam byl? Kdo na tu poraněnou nohu nasazoval turniket? Zde! Poručík Dobeš. Všechno špatně. Tam patřil kompresní obvaz. To krvácení nebylo tak závažný. Turniket by mu tu nohu akorát oddělal. Tolik asi k té vaší slavné erudici. Jestli se mi z vás ze všech na konci kurzu podaří vybrat jedinýho doktora, kterýho se nebudu stydět poslat do Holandska, tak si zasloužím metál. Buď optimista, plukovníku. Myslím, že ve 2 až 3 můžeme doufat. No, a my potřebujeme 4. Ano, to se teď může jevit jako problém. Věříte na duchy, doktorko? Já? Ano, vy. Já asi ne. Já taky ne. Ale asi to budu muset nějak přehodnotit. Protože jedna mrtvola mě furt pronásleduje. Že jo? Rubeš. Rubeš je totiž mrtvej. A přitom takovej nadějnej kandidát to byl, viď, Vítku? Mhm. Jeho škoda. Navíc letecký inženýr.
Možná je to i velká ztráta pro dobývání Marsu. To, že plukovník je jen vtipálek, ještě neznamená, že jste dostal povolení smát se, Frivalský. Pozor! Rozchod. Pojedeme se teda ubytovat, pane plukovníku? Ne, pojedeme rovnou do nemocnice. Co? Mysleli jste si, že se teďka sedneme do učebny a budeme si něco čvárat na tabuli? Budete zachraňovat životy. Ale teďka opravdový životy. Rozchod. Co mám dělat já, když jsem mrtvej? Nedostal povolení žít, pane plukovníku. Tak to vypadá, že tady máme dva vtipálky. Plukovníku Jelene, projevili teďka blbost nebo drzost? Nejspíš se chovají drze, protože jsou hloupí. Rozchod. Příště za mě nemluví, vole. Tak sorry, inženýre. Vlak se tady vůbec neobjevil? Ne. To je na hovno takováhle spolupráce. Vítejte v Severočeské vojenské nemocnici Rubava. Víme o vás. Posaďte se prosím na chvíli tamhle. Takže dovolte mi, abych slavnostně zahájil projekt mise. Pro ty, kteří mě ještě neznají, mé jméno je Viktor Žák a jsem ředitelem. Vedoucím projektu mise je doktor Hoffman. Plukovník. Plukovník doktor Hoffman, který zároveň nastupuje jako primář interny. Garantem projektu za nemocnici je tady doktor Vlach. Dobrý den. A primářem chirurgie je doktor David Hofbauer, který sedí tamhle. No dobře. Doktoři si rozeberou frekventanty po dvou, ty se od nich po zbytek dne nehnou. Seznámíte se s nemocnicí a pustíte se do práce. Ale tak já si vezmu teda tam ty dvě. No. Prosím. Ty zelený. Ty. Nemám rád, když se mě někdo vybírá. S tím nemám problém. Zbytek rozdělí plukovník Jelen losem. Ty. Pane, dobrý, jste v pořádku, co se stalo? Ruka, nemůžu si ní hejbat. Co je, vám se zamotala hlava nebo co? Jo, se mi zamotala hlava. Co tady dělá pan? Přišel na plánovanou operaci kýly. Pan je tady na kýlu a vy ho necháte sedět? Ženská, co je? Vždyť tady bylo tuhle. Jo, ano, tady je zelený festival, já to vidím, ale dohájím, no to je jedno. Pojďte sem někdo, pozej. Dobrý, nemůžete stihnout, se ráda podíváme, vydržte chvíli. Jdem na ambulaci, jo, rovno. Položte zatím, jo, pána? Pomalinko. Hele, jděte se tam některá z vás podívat, jestli tam po něm něco nezůstalo. Na lavici byla tahle taška. Je to fraktura, že jo? Nemůžete nic říct, dokud neuvidíte rentgen, já vím. Ano, ano. A tam taky samozřejmě pojedeme, jo? Ale trochu počkáme, až tohle přejde. Kolegové, děkuji za spolupráci. Účastníci kurzu budou jako vaše stíny. Jsou bez atestace, ale nemusíte se bát svěřit jim i složitější úkol. Vybírali jsme ty nejlepší z posledních ročníků. Projektu mi se vycházejte vstříc. Všichni chceme, aby to dopadlo dobře. Pro nemocnici je to čest a je to prostě hodně důležité. Tak, do práce. No, prosím. Děkuju za podporu. Tak trocha motivace neuškodí. Tak já si asi najdu nějakého pacienta a vyrazím na ambulanci, co? Interna je vaše, takže si na ní můžete dělat, co chcete, pane primáři. Vy jste osvícený manažer. No hlavně dávejte bacha, aby ti vaši bažanti tady všechno nepovraždili. Sranda v práci, to se mi líbí. My dva si budeme rozumět. Samozřejmě jsem rád, že volba zástupce naší nemocnice padla zrovna na mě. Do tak významné spojenecké jednotky musíme vybrat ty nejlepší. A na to já dohlédnu, to vám slibuju. Sice vás platí ministerstvo obrany, ale ta buzerace směrem k lékařům mi nepřipadá jako zrovna nejlepší nápad. Vy jste totiž především doktoři. A riskovat, že si poraníte ruce při nějakém hraní na vojáčky, to je si kapitán Hoffman říká, co chce. Plukovník. Pro mě za mě třeba admirál. Vůbec nechápu, k čemu vám vojenský drill může být. K čemu? K tomu, aby udržel lékaře v rámci vojenských operací naživu a tím jim umožnil zachraňovat životy a léčit. Souhlasíte se mnou, Rubeše? Ano, pane plukovníku. Plukovník Hoffman mi dal v tomhle směru užitečnou lekci. A za to jsem mu vděčný. Výborně.
Řeknete mu to? Že jsem se poučil? Nechcete, abych se za vás přimlouval, že ne? Ne, pane. Správně. Psychiatr. S frčkama. Podkuřování ti moc nejde, co? Jsi stejně pěkný křivák, že jsi mi přidělal zrovna Blacha. Já jsem chtěl minimalizovat oslabení nemocnice. Já nevím, co breptáš, taky jsem mi mohl nabídnout tebe. To je pravda. Ale, Viktore, doháje. Proč jim dovoluješ se tady takhle roztahovat? Protože jsme vojenská nemocnice, já nevím, proč zrovna ty si stěžuješ. Máš tady přece spoustu příležitostí zachraňovat životy, navíc dostaneme exkluzivní vybavení a zvýší nám dotace. No, to je jedno. Na sál tě potřebuju, prosím tě, ošklivě zlomený zápěstí a kýla. To ten chlápek z toho příjmu? No, jo, jo. Mám naplánovanou jinou operaci. Takže mám Blacha, to je... Zvem Hoffmana. Ne, s vojákama nebudu, nebo doktor. Dobrý, znám ho. Vážně? Mhm. A kde máš ty dvě holky? Jsou na chodbě. Pan Schulz upadl na schodech v obchoďáku. Stěžuje se na závratě. Na co byste se zeptali jako první? Jestli se neuhodil do hlavy už předtím, mohl by to být následek dřívějšího poranění. To taky. Ale není to to první, na co bych se pana Schulze zeptal. Takže špatně. Co tlak, pane Schulzi? Nemýváte vysoký krevní tlak? Neruším, kolego. No to rušíte. Co chcete? Poslal jsem ostatní na oběd, tak mě napadlo, že by se mohli jít najíst všichni. Cože jste udělal? Tak musí někdy jíst, ne? Tak snad mají jíst, až budou jíst doktoři, ke kterým byli přidělení. To dá rozum, ne? Já vím, ale od rána nic neměli, tak mě napadlo, že... Hoffmane, hele, potřebuji pomoc. Kde máte frekventanty? Jo, na chodbě. Vidíte? Má je sebou. Seberte ty dva a běžte se najíst. Šup. Vydržte chvilku, jo? No, co potřebujete? Potřebuji asistenci při operaci, jo? Nestabilní nitrokloubní zlomeniny na zápěstí, jo? Prý jste dobrý. Ale jste Hoffmauere, na tohle já nemám čas. Já musím napsat ranní hlášení, ranní nácviku. Já nevím, tohle co hlášení, jako pohovné, nejsme ve válce, pojďte na sál normálně. Já bych vám rád řekl, že můj úkol tady je úplně jaký jiný. Úkol doháje nebyt vašeho sletu zelených palic tady, tak vrchní má čas věnovat se svý práci a možná se to nestalo. Ale no tak, kolegové, pan plukovník si může jít napsat tu svoji zprávu a já půjdu s váma na sál. Jo, jste úplně sametovej, kolego, opravdu. Kdyby ho chtěl oddělat, tak si řeknu rovnou, jo? Kde jste slyšel, že jsem dobrý? Záleží na tom. Ne. No, uděláte to? Jo, hned? Tak, ideálně. Ještě si skočím do jídelny. Ne, na jídlo. Jenom z výchovných důvodů, fajn. Ano? Když musíte, dobrý. Vlachu, dodělejte ho. No hlavně ho neberte za slovo, Seladone, ty vole. Tak co se vám stalo? Inženýr se ukázal jako vlez do prdel. Zkoušel to na Jelena. Ty vole, Jelen. Hoffman mu říká Vítku. To nikomu neříká křesným jménem, chápeš to? Vsadím se, že jí svý starý říká Četar Hoffmanova. Má četašku, jo? Já nevím. Jaký to bylo s Vlachem? A podle všeho je to debil. Jo. Ale holky tady máme docela pěkný, ne? Tak si sedneme ke klukům, ne? Nemáme zůstat v těch dvojicích? Máme sledovat své doktory. Vidíš tady někde toho našeho? Ne. Takže já si sednu, kam chci. Čau. Můžeme k vám? Musíte. Přesně takhle jsem si to představoval. Jedna akce za druhou, instantní edukce na konkrétních příkladech. Je to super. Dá se to vůbec jíst? To je úplně jedno, já mám hrozný hlad. Co je to tady? Kde máte svoje doktory? Co? Oběd skončil. Jedem. Ještě jsme nezačali ani jíst, pane plukovníku. Tak si strč maso mezi knedlíky a padej. Pak si hlavně umejte ruce, abyste na pacienty nešáli těma svýma špinavýma prackama. Stíny doktora Hoffbauera a moje poklusem na sál. Ostatní si najdou svoje doktory a taky poklusem. No, tak co je? Sedáme se, jedem. Tak jo, srandu máme za sebou. Budeme drátovat karpální kůstky. No, jste pravdu. Asi by byla blbost trápit do druhou anestezi.
Zvlášť, když ta plánovaná operace byla jenom kýla. Ale jenom musí tady být. Co? No tak, jestli se mají něco naučit, tak by bylo fajn, kdyby tady byli, ne? Já vím, ale já nemám rád takovouhle show. Hle, moc lidí, moc očí, to je blbý. Nemůžou být někde venku. Aha. Za sklem třeba. Jo, vadí vám tady? Trochu jo. Dobře. Běžte se dívat z umývárky, jo? Tak jo. Proč nejste s doktorem Potůčkem? Věnuji se administrativě, tak nás poslal za váma. Můžem? Jistě, to udělal správně. Půjdeme se podívat na nějaké pacienty, co říkáte. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem doktor Vlach a přišel jsem se podívat na paní... Smutnou. Aha. To jsou doktoři v zácviku, těch si nevšímejte. Vy budete zřejmě rodina, že? Ano, já jsem syn a toto je moje manželka. Tak jistě máte o maminku a tchýni starost, ale já myslím, že můžete být v klidu. Tento typ nádorů se vyndává víceméně preventivně. Často není potřeba ani žádná další terapie. Má tedy máma naději? Naději má přeci každý. Naděje a víra v uzdravení uzdravují. Tak to moc děkujeme, pane doktore. A to neděkujte. Neděkujte. Je to naše práce. No tak půjdeme. Šup na chodbu. Co je? Nějaký problém? Ne. Přijde mi to stabilní. Já bych dal sem. Sem šroub, jo? Uh-huh. No a pak dlahu. Co říkáte? Co bych měl říkat? Přijde mi to trochu nestandardní řešení. Ale to jo. Já si jenom říkám, proč nepoužijeme zevní minifixátor? Tak není to kominutivní zlomenina, tak mám pocit, že by to takhle mohlo být šetrnější, že by to tělo líp přijalo. No pokud to přijme. Já jsem přesvědčen, že ano. Nesouhlasíte? Změnilo by to nějak váš názor? Ne. Tak souhlasím. Tak vyhujte mi další sadu, no. No, jaká je vaše pozice, teda jestli to nepodléhá statnímu tajemství? Sleduju psychickou odolnost frekventantů a na závěr budu celý projekt vyhodnocovat z hlediska své odbornosti. Aha, takže takový špicl ministerstva obrany? No, v podstatě máte pravdu. Dobrou chuť. Dobrou. A? Dobrou chuť, pánové. Díky. Ahoj, Romane. Čau. Co je? Ty znáš dobře toho Hofbauera? Dal by se říct. Aha. Dneska jsem ho měl na sále. A? No, je fakt dobrý. No jo, to je. Odvážný. Předváděl se, nebo? No jo, no. Ale tak má proč, je skvělej. A? Můžeš mu to říct osobně. Já? Pane kolego. Zrovna o vás mluvíme. Napadlo mě, nechtěl byste se trochu víc podílet na tom našem projektu? Máte Vlacha, ne? To je Jelen? Jo. Ten guláš? Ne. No, s Vlachem se snad nemůžete srovnávat, ne? Nevím, tak to asi ne, no, ale tak na rozdíl ode mě ho můžete mít, že? Můžu já někdy ještě na sál vás? No, jistě. No, já myslím, že se mu líbíš, já poznám. A já? Co myslíte? Nelíbím se mu vůbec. No, jste dobrý psycholog. Vy jste z vojenské rodiny, že? Ano. To na vás jistě kladou vysoké nároky. Očekává se ode mě jenom ten nejlepší výkon, jest pod tím nemám dovoleno. To já, kdybych měl možnost být pod vámi na zádech, také bych od vás očekával jenom ten nejlepší výkon. Co si to dovoluješ, ty dobytku? No dovolte. U mě jsi skončil! Ale já... Mým lidem se budeš vyhejbat, rozuměl jsi? To snad přece... Kejvni! Ty neumíš kejvnout? A teď vypadni! Jste v pořádku? Omlouvám se za to, čůně. Nic se nestalo, děkuju. Chcete na něj podat formální stížnost? Ne, vy jste to vyřešil líp. Dobře. Odteď vás doktor Vlach nemusí zajímat.
Nemusíte poslouchat žádný jeho pokyny. Bude se vám vyhejbat. Pokud to nedokáže, bude mít co dělat se mnou. Takže teď odložený zahajovací ceremoniál, potom sprcha, bar, postel, trocha zábavy, trocha spánku. No tak dělej, plukovníku, čas letí. Výcvik pokračuje. Máme tady modelovou situaci. Jeden z vás je nemocný. Možná o tom neví, možná to tají. Možná to je jenom můj agent mezi váma. Vaším úkolem bude zjistit, kdo to je a co mu je. Teď. Ano, teď! A nebo třeba za hodinu, za dvě. Klidně za 10. Ale nehnete se odsud, dokud nebudete vědět, kdo to je. Co jste jiskal? Pane plukovníku, možná by se nám líp diagnostikovalo, kdybychom se mohli osprchovat. Kdybyste se mohli osprchovat. Co jste jiskal? Smrdíte? Ano, pane. Tak až budete smrdět, po třech dnech bez spánku, někde v chatrči ve střední Africe, vzpomenete si na tenhle moment jako na okamžik vrcholného pohodlí. Máte ještě něco k diskuzi, stejskal? Ne, pane. Sednout. Chápete, co po vás chci? Ocením individuální přístup. Ocením týmovou práci. Ale hlavně ocením správný výsledek. Pozor! A ještě něco. Podle toho, jak dopadnete, jednoho nebo dva z vás vyrazím. Bahov! Ty to myslíš vážně? Myslím. Já s tím nesouhlasím. Víš, co za těma dveřma může propuknout? Vím. Ale riskneš to. Jo. Pokud to dopadne špatně, budu muset nahlásit, že jsem ti předem varoval. Beru na vědomí. Nevím přesně, co si od toho slibuješ. Stmelený kolektiv nebo převzetí moci několika silnými egy? Co by si stipnul ty? Ty ega. Chci vědět, jaký jsou osobnosti. Potřebujeme jenom 4. Chápu. Vybírali jsme je spolu. Přece se tam nepovraždějí. Ale mohli jsme se mýlit. My dva, ty vole. Jelene, nikdy. Ale nevím, jak vy. Já jsem totálně unavený. Vůbec mě to nemyslí. Pěla, ne, že by mě to jindy myslelo, ale dnes je to fakt extrém. Takže se jdu hodit do pozitivně pasivního modu, tak až budete něco potřebovat, tak řekněte, rád pomůžu. Do té doby spím. Budit něžně. Ikec. Pokud máme postupovat týmově, musíme složit lékařský konzílium a podrobit každého výslechu. Souhlasím. A co když ten nemocnej bude v konzíliu? Uděláme konzílii víc a výslechy provedeme křížově. To ale budeme každýho vyslýchat několikrát. No a času máme dost. Nebudu v žádném konzíliu a nenechám se vyslýchat. Já nejsem nemocnej, já nejsem agent. Takže se na nás vykašleš. Jo, je to kravina. Je to rozkaz. No a kravina. Ale jestli se odmítneš účastnit, budeme tě muset eliminovat. Co prosím? No, když nebudeš spolupracovat, nesmíš mluvit. Nesmíš vůbec zasahovat. No tak to ne, jako jak mě chcete eliminovat? Rychlej polní soud. Bez velícího důstojníka provedeme okamžitou volbu tribunálu a zachováme se podle jeho rozhodnutí. Nabízím se do pozice žalobce. Navrhuji spoutání, zavázání očí, zacpání uší. Pokud nemá spolupracovat, nesmí tu de jure být. To chcete udělat násilím? No, no samozřejmě. Tak co? Bude soud? No dobře, zúčastním se. Tak to bude určitě užitečný, když jsme ho k tomu donutili. Ale bude. Sabotáž není osobní iniciativa. Riskoval by vyhození z kurzu. No, jenom se předvádí. To zdržuje. OK, sorry. Navrhla bych 3 genderově vyrovnaný konzíle po 4. Taky musíme udělat osobní lékařské prohlídky. Souhlasím. Takže holky prohlížejí kluky a naopak. Yes. Myslím, že v tomhle případě bude lepší gendry nemíchat. Ty vole, nebuď nudná. Tak co, paní Smutná? Jak je? Je mi mnohem líp, pane doktore. Tak to je perfektní, to mám radost. Prej tady byl nějaký doktor a říkal, že prej se uzdravím. Jaký doktor? Jak se jmenoval? Vlach. Mhm. Aha. Koleda Vlach. Hodně nás pozbudil. Ujistil nás, že nádor mamince jednoduše vyndáte a tím to bude vyřízený.
Pardon. Já se vrátím, jo? Ano. Nerad ruším. Ale vyrazil jsem ze svého projektu Vlacha. A to podle dohody ministerstva z nemocnici nesmíte? To je možný. Dopustil se sexuálního obtěžování. A to je jako vážně, nebo to je nějaký váš trik? Ne. Ta dotyčná, ta obtěžovaná podala stížnost? Ale tak sakra, nebuďte takový byrokrat. Tak víte přece, jak to chodí plukovníku, ne? Tak podala nebo ne? Nebylo to nutné, vyřešili jsme to na místě, byl jsem u toho. Jak tady můžete mít vůbec takovýho kreténa? Vám v armádě z vrchu neposílají takovýhle kretény? Takže protekce? No nevím, jestli je něčím syn nebo synovec, ale každopádně bohužel je tady. No tak to máte blbý. Mě budete muset přidělit někoho jiného. A tady někoho jiného nemám. Já chci Hofbauera. No tak to se nestane, ten se k vám dobrovolně nikdy nepřidá. No můžete ho nějak přesvědčit? Se směju jenom, když si to představím. Co si dělal u mý pacientky? To byla jako vizita pro ty frekventanty. Není to? No, Bauer a Vlach? Ale co si to navykládal těm jejím příbuzným? Jsi normální? Ty jsi normálně řekl, že ta paní, že jsi jako uzdraví? Vlídným slovem nezarmoutíš, ne? O čem se asi tak povídají, že? Ty jsi normálně nezodpovědný idiot. Tak pane kolego, opatrně. Ano, no. Opatrně s těmi lidmi. Opatrně jako na co? Žádnej idiot. Ne, nic takovýho. Sorry, ty jsi normální. Já budu za panem ředitelem, já mám okamžitě. No ty vole. No prdele. Bylo naposledy, co jsi se takhle zachoval, je ti to jasný? Jak budeš mít fakt velký problém. Paťane, vole. Ví Vlach o tom, že ta obtěžovaná osoba nepodala tu stížnost? Ne. No takže když tu stížnost použiju jako páku na Vlacha, aby nepodával stížnost za tuhle facku, pak tu facku můžu použít jako páku na Hofbauera, aby se k vám přidal. Takže máme dohodu? Nemáme nic. Dokud na Hofbauera nezakleknu. Cítíš se dobře? Jo, jenom jsem unavený. Prej mi ty hodinky. Tlak 120 na 80, tep 70. Kdy jsi poprvé setkal s plukovníkem Hofmanem? V přijímači. Předtím jsem měl jenom pohovor s Jelenem. Tak dík. Přidej se k Marice, Lence a Ivanovi. Za chvíli začne vaše konzilium. Vláďo, vstávat! Ty vole, říkal jsem budit něžně, ne? Pojď sem, vole. Takže, rodinná anamnéza. Jeden děda má rakovinu prostaty, druhý kardiostimulátor. Jedna babička hulí jako fabrika, ale je to čiperka, druhá je mrtvá. To je mi líto. A co zemřela? Eutanázie. Byla profesorka na lékařské fakultě a nějak se nechtěla kamarádit s panem Alzheimerem. Rodiče? Oba doktoři, myslím, že docela fit. Táta primář, svojí erekční dysfunkci, se snaží rozhejbat se sestřičkama. Máma pediatrička, tátovi sestry řeší chlastem. Co? To jste chtěli slyšet, ne? Stejně si myslím, že si z nás akorát Hofman dělá prdel. Nikomu z nás nic není. Proč seš takhle upřímný? No, protože jsem řekl, že jestli chcete pomoct, tak vám pomůžu. A chcete mě zpovídat, tak mě zpovídejte. Jestli chcete, abych já zpovídal, budu zpovídat. Já se kvůli takovýhle blbosti nenechám plukovníkem vyhodit. Ať už si s náma hraje nebo ne. Okay. Asi už jsi mluvil s Vlachem, že jo? Jo. Takže mám průser. Tak se to vezme. Poslal jsem ti mail. Výpověď? Ještě ne. Koukni se. Takže jsi mi tu výpověď přinesl osobně. Si myslíš, že bych tě vyhazoval kvůli tomu, že si tomu kreténovi dal pod tlamě? Vlachovi jsem oznámil, že tenhle ten případ nehodlám řešit na úrovni tvrzení proti tvrzení. Dobře, ale tak máš tohle, ne? To on neví. Co chceš teda? Nejdřív mi ty řekni, proč jsi mu to udělal. Slíbil onkologický pacientce v terminálním stádiu, že se uzdraví. Bože můj. No. Tak co chceš, Viktore? Nastoupíš do toho vojenského projektu místo Vlacha. Tak to nikdy. Proč? Když to nic nejde a s Hofmanem jste si prý docela padli do noty.
No, tak takhle bych to teda úplně neřekl. Vyloženě o tebe škemral? Jasně, hele, tohle nepřipadá v úvahu. Už tak mám málo času dohájet celá ta administrativní mašinerie s primariátem. Chceš operovat? Chceš se starat o pacienty? Nebo chceš čelit Vlachovo obvinění a přijít tak možná o všechno? Ty mě vydíráš, jo? Jo. Ty vole. Ty vole, ty jsi mafián, Viktore. Dobře, udělám to. Ale já myslím, že to Hoffman bude litovat. Ředitel mě půjčil kancel. Hele, na věda. Je to připravený, jak slíbil. Dobrý. Ale škoda, že neslyšíme, co říkají. No. On má obraz a já jsem tam namontoval mikrofon. Nemáš zač? Tak já jdu domů. Je to na tobě, tady máš klíč. Jo. Jeden z nás musí být zodpovědný. Prosím tě. Kdyby se něco semlelo, tak tam na ně vlítně a srovnej je. Jo. Nemáš zač. Čau. Jak často trénuješ? Denně cvičím a běhám. Proč? Protože chci uspět. Rodina, anamnéza? Chudoba. Můžeš to nějak rozvinout? Nenávist, alkohol, drogy, nevzdělanost, násilí. Prostě chudoba. Nějaká závislost? Zkusila jsem toho hodně, ale závislá jsem určitě nebyla. Dál. Nechci dělat chytrýho, ale ten pytel nepřipereš. Já jsem myslel, že ses odreagoval na Vlachovi. Zabít bych ho musel, Vlacha. Žáka. Taky. No jo, z Viktora nám vyrost pěkný Machiavelli, ne? To teda. Vidíš, zatím ze mě je napůl úředník. Trochu kvůli tobě a napůl učitel. Jaj. Jo. Mimochodem, kamaráde, nikdy mi nedlužil nikdo tolik jako ty za to, že jsem za tebe vzal ten primariát. Já vím. Říkáš mi to každý den. Ale kolik je Mikulášovi už? Myslím, že mu budou dva. Proč? To už může do školky, ne? Může, ale jsme se dohodli, že to vydržíš do jeho tří. Je strašný. Já tě musím mít fakt hodně rád. Asi jo. Tak mi ulev a řekni mi, jak se máš doma, co? Ne, ty mě ulev a neptej se mě na to. Pojďme mlčet, to doma nejde. Dobrý nápad. Tak jo. Čau. Ahoj, miláčku. Ahoj. Tak jaký byl tvůj další příšerný den? Super. Mám 12 neschopných bažantů a jednoho docela zábavného ředitele nemocnice. Mm-hmm. Jo, ale podařilo se mi sehnat skvělýho doktora pro ten náš projekt. Jak to vždycky říkal, že ten Vlach, že to je pitomec? No právě. Byl zprostej na jednu holku, tak přišel David Hofbauer. To je ten skvělý doktor a dal mu takovou facku, že druhou chytnul vozeť. Útok jsem si vzal jeho, viď? Jasně. A on se jmenuje David Hofbauer? Jo. A není to trochu zvláštní? Co? David Hofbauer, ty jsi Dan Hoffman. Hof. No vidíš, třeba to je znamení, že nám to bude fungovat. No, ale tak to by mělo, ne? Když vybíráš 4 nejlepší mladý doktory z celé republiky do mezinárodního elitního oddílu. Kde je víno? No, kde je víno? No, víno jsem asi nechal v autě. No, to si děláš srandu. Děláš si srandu, mazej pro něj, no, dělej. No, běžím. Tak to udělej tamhle do rohu. No mě nikdo vedle hlavy srát nebude. Vedle obsahu tvý hlavy by se to ztratilo. Co jsi to řek? Slyšel jsi mě? Jsi přes držku, ty vole. Hej, čekáte, že se přes rovačku dostanete do hamstru, ty vole. Tak prosím, do toho, jestli se musíte rvat, ostatní vám určitě poděkujou, že? Ty snad ne? Je jedno, jestli se tam dostanu nebo ne, pro mě je to prostě nějaká zkratka k atestaci a to je všechno. Ale fakt se nechci tady kvůli tomu rvát, jestli chcete, tak pojďme, ale ty vole, proč? Tak jste se všichni uklidnili? Asi nejsme dobrý doktoři.
Rozhovory ani osobní prohlídky neukázaly u nikoho z nás žádnou diagnózu. A nebo je tu varianta, že je mezi náma agent, který měl předstírat nemoc a nedělá to? No a nebo je tu varianta, že to je celý jenom psychologický experiment. Jako zábavička pro Jelena, jo? Může být. Musíte si tam vy dvě furt něco šeptat. No nechceme rušit tu vaši partičku snaživých geniů. Ale o to tady snad jde, ne, aby jsme se snažili. No tak, nejdřív rvačka, teď holčičí hádka, to fakt potřebujeme. Jo, bude holčičí bitka. Sázím na Ester. Tak se vyser tamhle do koše. To nedokážu. Nemůžu. A to součást výcviku. V terénu budeš muset v daleko horších podmínkách. Přesně tak, Eva má pravdu, je to součást testu. Takhle jsi jako doktor úplně k ničemu. Co kdybys to byl jediný doktor a někdo potřeboval tvoji pomoc? Ohov. Běžte na toaletu. Děkuju, pane. Jestli chcete, můžete skončit a jít na ubytovnu. Myslíte si, že je to past? A je? Mám oprávnění tenhle test kdykoliv ukončit. Ale první, kdo na to přistoupí, projeví slabost. Ano. Takže děkujeme, ale radši počkáme na velícího důstojníka. Jste si jistí? Nikdo nechce skončit? Ne, pane. Máte 10 minut na toaletu. Ano, Hoffman. Cože? Ježiši. Rozumím, hned tam jedu. Co se stalo? Rozťup převáží helikopterou do nemocnice. Cože? Byl na spojeneckém cvičení v Německu. Aha. Tank mu přel nohy. Já mám šílený hlad. Normálně jim 5x denně oběd. Počkej. Jseš to ty? Co? Za naše diagnóza. Můžeš mít metabolickou poruchu. Cvičí a běhá každý den jak šílená, všechno spálí. Ty jsi neposlouchal. Sorry. Potřebuji nějaký cukr. Mozek už mi začíná stávkovat. Vymyslete něco do háje. Já nevím, hele. Upí tady celou noc, já ho nebudu posílat na psychiatrii, ne, aby mi ho tam dodělali. Tak buďte nějak kreativní nebo fakt pružná už. Bauer! Co je? Vypadáte, jako kdyby vám zdrhli studenti, kteří tady byli celou noc. No, tak kdyby zdrhli, tak by zdrhli nám, pane kolego. Letěj jsem svým kamarádem, majorem Malým, potřebuji pomoct. No, dobře, co mu je? Tank mu přijel nohy. Ale to je dobrý, tank jsem ještě nedělal. Budu potřebovat zdatného chirurga. Jasně. Už přistávaj. Major Rostislav Malý, 41 let, po pádu pod tank s oboustranným poraněním dolních končetin. Počítejte s crash syndromem. Jo, jak vypadají ty nohy? Není to sice ztrátové zranění, ale jsou tam fraktury po obou stranách, na pravé straně s poraněním tepen a na levé straně, těžko říct. Pěkný, tak jedeme na sále rovnou, jo, páni? Ještě musím zajít za těma našima ovečkama, nebo tam chcete zajít vy? Ne, úplně ne, já ho připravím, jo? Jo, myslel jsem si to. Pozor! Máte tady útulno. Tak co, Rubeš? Kdo je nemocnej? Nevíme, pane plukovníku. Tak nic. Tak se tady mějte. Oho. Co je, klepeš se jak kabelkový pes? Neleze ti to na polici, vole? To už snad leze všem, ne? Potřebuju chcát, ty debile, proto se třesu. Ale prosím, že já musím na sále. Jasně. Rostěvi Malýmu tank přel nohy. Cože? No jo. Maličkovi. Rostě. A kde jsi mi to jako chtěl říct? Říkám ti to teď. Ježíši, Rostě. Už
pojď nepřístupný, tohle to háje. Ne. Ještě ne, ještě ne. Ještě ne, ještě ne, dobře, ještě ne, tady. Ne. Hele, to je docela masakr, jo, ta noha. Já nevím, zkusíme ji zachránit, dáme to. Já nevím, jestli má cenu zachraňovat něco, co zachránit nejde. No dobře, ale tak ani se o to nepokusíme. Budeme fakt řezat. A když mu tu nohu teď zachráníme, tak ho čeká spousta komplikovaných operací s nejistým výsledkem. Jasně, ale s výsledkem, že mu z té nohy možná něco zbyde, ne? Oba dva víme, co mu z ní zbyde. Těžko pohyblivý, necitlivý pahýl. V lepším případě. Fajn, takže rezime. Co kdyby jsme si prostě něco vymysleli a společně na tom trvali? Týmový duch, spolupráce... Tak na to zapomeň, jo? Já nechci lhát. A to není špatný nápad. Můžem říct, že třeba Ivan má syfla. Viděl jsem, že máš beďara na prdeli. Co děláš, vole? Za mě rád, vole. Stačilo, stačilo, jo? Tak si ještě promluvíme, ty hajzle. Dobrý. Dobrý. Mě po sobě normálně rvou, ne? Ano. Jejich komunikace se zacyklila ve značné míře exprese. No co říkám? Zvou? Děkuju, pane kolego. Myslím, že jsme pro Rostu vybrali to nejlepší řešení. No, hele, upřímně. Jestli mi sem teď díky vám bude proudit víc takových případů, tak... Dobrý, já snad ani nebudu proti. Máte rád výzvy? Jo, to fakt mám, to jo. Jenom... se ho teď nechci nějak dotknout, je to váš kamarád, jo, ale... To je nějaká kancelářská štábní krysa? Ne, právě naopak. Je to skvělý polní velitel, prošel mi sem a v Afghánistánu a v Iráku. Proč? No, jenom... jestli je to takový šíbr, jak říkáte, jo, tak... To je divný, ne, že skončil pod tankem? Čekal bych to spíš nějakých nováčků. Tak na cvičeních se dějou různé bizarní nehody i těm nejzkušenějším. On nám to prostě sám poví, až se probere. Za celou dobu jste vůbec nic neudělali. Umíte jenom remcát a urážet. Nekece, vyšetřovali jsme jako ostatní. No, jasný. Nejsme takové šprtky jako ty, víš. Cože? Šprtky do sebe! Pozor! Promiňte, musím. Máte diagnozu? Ne, pane. No, dobře. Takže každý z vás napíše aspoň nějaké svoje podezření nebo domněnku. Individuálně, protože jako celek jste evidentně absolutně neschopný. V týmové práci žádné body pro nikoho, plukovníku? Nula. Pak se vrátíte ke svým doktorům. Večer vás čeká fyzička. Bude posilování a běh. Nejdřív ale navštívíte sprchy personálu. To vám zařídil laskavý plukovník Hoffmann. Pahov. Pane Malý, jste v nemocnici. Přežil jste. Super. Odpočívejte teď, jo? Všechno bude dobrý. Ahoj, Rosťo. Ahoj. Já tady doktor Hofbauer. Mě s tebou moc pomohl. Děkuju vám oběma. Tu nohu jsme ti bohužel museli amputovat. Co prcala. Ale věřím tomu, že se to bude rychle hojit. Brzo začneš rehabilitovat a vývoj protéz šel strašně dopředu, takže věřím i tomu, že budeš zase chodit. Jasně. A máš u mě flašku? Ty jsi mu... Usadili jsme se tady s majorem Malým. O flašku, kdo z nás bude dřív generál.
nic nedostane žádnou flašku, protože já budu mít robotickou nohu a budu první robogenerál. Jsi borec, Rozčel. Jo. Prostě. Měli jsme poslechnout Lenku a domluvit se na nějaké diagnoze. Mohli jsme uspět všichni, aspoň z poloviny, jako tým. Přesně. Už je to jednou. Neruš, prosím tě. Ty nic nepíšeš? Samozřejmě, že ne. Nebudu zbytečně fabulovat. Za prvý bych mohl napsat nějakou kravinu, která by mi akorát uškodila, a za druhý nemám rád zbytečnou práci. No, něco bys napsat měl. Byl to jasný rozkaz. Nemůžete prostě držet hubu? Co blbneš? Už jedem každý za sebe, ne? Pahov! Rubeši, se sbírejte diagnózy. To je vaše? Vy jste nic nenapsal? Ne, pane plukovníku. Důvod? Nechtěl jsem zbytečně fabulovat. V reálné situaci bych místo typování vyhledal odbornou pomoc. V zájmu pacienta samozřejmě. Dobře. Děkuju. Vyhledáte své doktory a snažte se být užiteční. A vy dva místo doktora Vlacha budete stínovat doktora Vilkina. A pozdravujte ho ode mě. Pozor! Rozchod. Co to je? Vy neumíte klepat? Už jste mluvil s tím svým kamarádem o tom, jak se mu to stalo? Ne, proč? Nechci, aby se zbytečně rozrušoval. Já spíš myslím, že by se cítil trapně. Proč? Protože si myslím, že chtěl spáchat sebevraždu. To je vyloučený. Dobře, tak za prvé, jo? Takhle zkušený voják skončí pod tankem. Za druhý, a to je dojem, jasně, jasně, ale já mám prostě pocit, že tady nechce být. No tak samozřejmě, že je zdrcený, protože přišel o nohu. Měl před sebou slibnou kariéru. Dobrý, dobrý, hele, ale kdyby to byl takový chlapek, naznačujete, jo, tak nějak se s tím přece bude chtít statečně porvat, ne? Vy snad jste viděl, jak jsme spolu žertovali, ne? Ale fory, tohle to je jasný. Jako, ale myslím, že prostě jenom maskuje, co je vevnitř. To bych poznal. No vody, tak jo. Názor. Děkuju vám za něj. Ale mýlíte se. Jo, jo, vy taky. Nazdar. Kilometrů by vás takhle zničit nemělo. Vždyť jsme vůbec nespali. A já myslel, že vy ano. To se vůbec nedalo. Co mleli o nějakých diagnózách. Takže si dáme ještě jednou pět. A tentokrát poběží jako první. Ti, co doběhli jako poslední, bude záležet na nich, kdy se dostanete na ubikaci. Neměli by mít ty rychlejší zaslouženou výhodu. Vy byste nechala své kolegy za sebou? To byste udělala i v akci? Ne. Takže se seřaďte. Pane plukovníku, nemohli bychom se ještě chvíli vydechávat? Mohli bychom si dát nějaký dechový cvičení. Jo, třeba zaspívat bychom si mohli, že jo? Váš návrh nezískal u jednotky podporu. Takže první budou poslední budou první. Ví někdo, kdo to řekl? Plukovník Hoffman. Ještě jeden vyšší velitel. Tak pohyb. Říkám pohyb. Poklusem klus. Jedeme, jedeme. Buďte zdrav. Dobrý den. Zdravím. Taky, taky, taky. Tak jak je na tom? Náš pacient malý? Nemůže spát. Ale běžte na kafe. Běžte, jo? Kdyby něco, tak já vás zavolám. Fakt? No jasně, jste vyplá úplně povolená. Běžte. Cukr, cukr, cukr. Děkuju.
Pane Malý, já jsem takový trochu zvídavý, jo? Tak třeba mě zastavte, ale jak je možný, že chlap jako vy skončí pod tankem? Řekli vám to blbě, to nebyl tank. Ale MU-90. Minový ukladač. No. A já jsem pod něj skočil. Vy jste toto všel, že jo, pane doktore? Já tak nějak poznám, když člověk nechce žít. Jak to, že to neklaplo? Upadnul jsem moc brzo. Byl tam dobrý řidič. Ale možná, že tohle už je jako moc, jo. Je příliš osobní, ale proč jste to udělal? Rakovina. Mám rakovinu. Hmm. Prý strašně rychlý progres. Dobrdele, jasně. Jasně. Pardon, samozřejmě, jasně. V armádě to neví? Šel jsem k civilnímu doktorovi. Hmm. Mám 3 děti. A asi dobrou pojistku, co? Bingo. Pane doktore, prásknete to na mě? Kde je? Kde je? Co potřebujete? No, sestru hledám svou, že? Vrchní. Aha. Aha, pane kolego, můžete na chvilku? Rád bych vám někoho představil. To je moje manželka Alice, doktor Hofbauer. Moc mě těší. Jsem ráda, že se tu budeme potkávat spolu. Jo, jo. Jo. Máte nějaký problém? Ano, mám problém. Nemám vrchní sestru svou a to je problém. Věci nejsou tak, jak mají být. A zkoušel jste jí volat? Jako vrchní sestry jsou taky jenom lidi, že? No, ne všechny. Ty například si bohyně. Ale ne, vážně. A Alice je špičková vrchní sestra. Hmm. Takže mám ji půjčím, ale hrozně nerad. To není asi úplně dobrý nápad, ne? Dávat mi svoji manželku. Já jdu dělat něco. No, ne, počkejte, a nechcete jít se mnou za mladejma? Že byste je trochu líp poznal. Ne, já jdu dělat něco užitečného, jsem myslel. Takže tohle je ten hof, kterýmu mám dělat vrchní, jo? No. No tak má trochu mouchy, no. Mám tady jednu správnou diagnózu. A jeden prázdný papír. Což taky není špatně, někdy je dobrý přiznat, že nevím. To bylo naposledy. Vy jste byla celkem blízko. Nikoli díky pozorování, ale díky vylučovací metodě. Což svědčí o slušných znalostech a houževnatosti. Jinak to byla snůška nesmyslu. Stejskal? Jak jste na to přišel? Pozorováním, pane. Pozorováním? Hmm. Proč jste se nepodělil s ostatníma? Napsal jsem to spíš ze zoufalství, nic jiného jsem neměl. Upřímnost. To oceňuju. No tak pojďte, Stejskal. Pochlubte se ostatním, kdo to je. Luděk, pane. Cože? Co to kecáš, ty vole? Vy jste netušil, že máte obsedantně kompulzivní poruchu? Že v krizových situacích absolutně selháváte? Toho jste si musel všimnout sám? Vzhledem k tomu, že jste tuhle skutečnost zatajil, nebo jste o ní záměrně lhal, je to dostatečný důvod k vašemu vyloučení. Odchod! Jasný. Máte odejít! Bude to všechno, veliteli? Dneska mi jeden stačí. Pozor! Najděte si svoje doktory a fofrem. Oho!
ty máš v pořádku. Ledvě nezřejmě ten crash syndrom ustály. Hemoglobin ti nastoupal nad 100 a CRPčko je taky přiměřený výkon. Jo. Bezva. Ale no tak, Rostěl. Nenech mě v tom optimismu samotnýho. Já potřebuji, aby ses teďka do toho léčení pustil hlavně ty sám. No tak, jestli chceš, tak já ti dám nějaký léky na deprese. Nic nechci, plukovníku Dané. Co tady máš? Nic. No tak nech toho. Ukaž mi tu ruku. Co to je? Co to je? Tvůj kámoš mi dal propustku. Jaký kámoš? Hofbauer. Propustku. Ty vole, Dané, já jsem se chtěl zabít. Co pak si myslíš, že jsem jenom tak spadl pod MUčko? Ty vole, já? Je to fajn chlap. Dal mi šanci dokončit, co jsem začal. A podělal. Hofbauere! Copak? Copak jste úplně zešílel? Pardon, já nevím teď, o čem mluvíte. Nevíte? Ne, úplně ne. Major Malý. Jo, tohle, no. A co? Tak se mnou pojďte do kanceláře. Hele, takhle ne, já nejsem až pucflek, jo? Půjdete se mnou do kanceláře, nebo vás tam odtáhnu? Ne? Takže to budeme řešit tady? A pěkně pojďte, pojďte. Tak jo. Hm. Zůstaňte tady! Vy taky, vy taky. Co kdyby si to vzal? Tak byste věděl, že se chtěl zabít. Vy jste magor? Hele, já myslím, že to je slušný chlap, jo? Chápu jeho motivaci a má právo na svobodnou volbu. Hele, do prdele, vždyť jste doktor! Vy nemůžete jen tak někoho zabít! A to je sporná věc tohleto, fakt. Podle mě šlo o takovou tichou žádost o eutanázii. My bysme na to přišli. To by byl konec vaší kariéry. Oh, halo, to je voda, pokus. Vy jste normální šílenec. Vy byste se měl nechat léčit. Neřešte moji diagnózu, jo? To je nesmysl tohleto. Řešte kamaráda. Noha, chemoterapie a hlavně prachy, pojistka. Ať jde co nejvíc těch prachů na rodinu, jo? Tohle musím hlásit. Halo, posloucháte mě? Pojistka. A co mám teda podle vás dělat? Mám dělat jako, že se nic nestalo, že jsem o tom nevěděl? Jo, jasně, jasně. Protože kdybych vám to neřekl, tak to nevíte, jo? No, ale teď už to vím. Ty vole, vám fakt není pomoci normálně. Rozchod přepínám něco. Co tady děláš? Beru si službu. Co ty? Nechala jsem si tady věci. A proč si beru službu? Hofmann říkal, že jsem byla blízko. Ale já nechci jenom být blízko. Ale Vláďa říkal, že bude pařba. A já myslím, že si ji sakra zasloužíme. Tady je ten koliha, jo? S tou kolikou. Mm-hmm. A zdar, co je? To mě budete stínovat i v noci, jo? To jsem doufala, pane primáři. Teda, jestli vám to nevadí. No, jenom jsem měl nějak pocit, že vás plukovník propustil. Jsem tady sama za sebe. Chci se učit. Vy taky, jo? Jo. Jo, tak jo, tak jo. Tak já si jdu dát kafe. Za 15 minut jídelna, jo? Mm-hmm. 15. Mm-hmm. Nevadí ti to? Ne, jasně, že ne. Ale jsem překvapená. Vláďa přece chystá pařbu. Tak nejsem snaživka jako ty, ale nenechám tě, abys mi tady předbíhala. Tak to bys měla pohnout s převlíkáním. Protože já si jdu stoupnout před jídelnu a vejdu tam přesně za 14 minut. Vyrazil tě, protože jsi to o sobě fakt nevěděl? Nebo protože jsi to tajil? Záleží na tom. Ne. Co jsi mohl Luďkovi aspoň nalít na rozloučenou? Počkej, komu? Chybí nám slečna naspídovaná. Jsi se šla proběhnout. Marika, myslíš si, že fakt něco bereš? Holky, už nejsme zavřený na učebně. Co kdybyste trošku ubrali? Jo, Eva tady taky není. A Ondra má pravdu. Kromě toho boje o 4 fleky na sebe můžeme být hodný, ne? A měli bychom se na Ondru napít, když dneska jako jediný bodoval. Jo, to je pravda, jo. Tak já to rozliju a na Ondru. To je pravda. Tak jo, no, když... Asi nemusel vládět. Tak čau. Tak čau. Tak čau. Tak čau. Tak
Čau. Na Ondru. Na Ondru. Amstr. Čau, čau. Čau, čau. Tu bitvu mezi náma. Tak co pak, nechutnám? A ne, to dobrý. Ty co je? Nic, prosím tě, nic. Štve mě hubauer. No nezlob se na mě, ale s Rostou měl pravdu. No prosím tě. A s tou pojistkou, jako opravdu to musíš hlásit. No tak ještě ty s tím začínej. Víš, že musím. Je mi z toho úplně zlé. K tomu ještě tenhle ten magor. No, ke kterému mě miláčku posíláš? No, vidíš to, no. Vlacha jsem se zbavil a sám si vyberu takovýhleho sociopata. Ale jak je to nějaký provinční doktůrek, tak prosím tě, když si zkrotil jiný zvířat tam. No co je, co je, co to je, co je, co je? Dobrý večer, pane večer. Plukovníku. Madam, dobrou chuť. My se omlouváme, ale neurčil jste večerku, tak jsme mysleli, no, že... Co jste mysleli? No, no, ale no, máte pravdu. Každý úspěch by se měl oslavit. No tak jděte na bar a dejte si na mě panáka. Ale opatrně, nevíte, co se zítra může stát. Rozkaz, pane. Děkujeme. Takže dobrý večer. Tak 40, pane. Ne, vás poprosíme na panáka. Svoje povinnosti, tečka. Neťukej tím prstem ani omylem, jo? Omlouvám se, že vás ruším, ale tohle byste měli vidět. Do budoucna nebudu vaše výpady proti osnovám tolerovat. Dvě rány v břiše a na straně hrudníku v axilární čáře. To je úplně prdu tohleto. Ty vole, toho Hufbauera asi žeru. Docela vzrušo, ne? Ten člověk málem chcípnul. Má určitě 39. Podívám se na ručičku, jo? Cože věci z hrobu? Tak to je možný, že je to mor? Když se to potvrdí, kolego, tak budeme umírat společně. A bude to romantika, ne? Vy jste fakt debil.